spaja nas, który nas spaja, lubim cię, aż ty to tak ostanie, chcę ci to stale wyznawać, swoje cyty ci odowzdać. Та що ми йдемо? А ну що ви куляла? Не баді. Багір саме та. Не ні мої, а ви маділки. Ми разі шляпа написи. А та що ми йдемо? Ні парадичка, а грі. Запомня, Милан, пробачим Англію. Йо, погодя. Йовлі, йовлі, йовлі. Партичка. Каніна. Аві. Хойка на кіля. Шурман, шурман. А кіля манге, ну кіля. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Ай, не. Ладно, заплати. Сам себе отпустил. Андрос, сам рыб пошел. Малыш, пошел, упал, утекал. Марк, ты же надо. Да, куда ты? Так, мы что, забыл? Эй, мажорский пас. Та не, не, Я не, брат. Я не, брат. Я не, брат. А вы, с фаном песичку. Куда? На фаном сави. Я там был, праздный барак. Musíte umět. Rozumíš? Ale jo, to ještě já boja. Ne, ne. Je to jedno. Zapůjete na a má pěku na kdy močí štěpí. Ej, vode, ove, kde já mám kdy kdy jsem byl, nebo kdy Lenko, za chvíli jdeme. Lenko. Lenko. Co vás moc vlády? Jsi měla mzit to? Kabát nějaký nebo něco. Chceš kabáte? Zima nejela. Zima. Opa! Hlavně, tak má bej. Opa! Tej, ale to je fáto, Thank you.
Vážený pane primátore, dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence, ženich pan Lukáš Kažik, nevěsta slečna Helena Janová. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy žádné překážky, které by jim bránily v uzavření manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Dohodli se na společné příjmení Gažik Gažiková. Jako svědkové jsou přítomni paní Darina Forgáčová a pan Bartoloměj Janov. Prosím vás o přednesení slavnostního projevu. Děkuji vám. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych vás přivítal v naší svatební síni, a to jménem městského zastupitelstva, magistra statutárního města Děčín, jménem svým, ve chvíli, kdy jste se své rozhodli uzavřít manželství. Zároveň vítám všechny, kteří přišli, aby spolu s vámi, vašimi svědky, byli přítomní této slavnostní a vzácné chvíli ve vašem životě. Stojíte zde ještě v podstatě každý sám, přece se za několik okamžiků, co si změní ve vašem dosavadním životě. Možná, že vám v této chvíli prolétají hlavou vzpomínky na vaše první setkání. Vzpomenete si možná i na chvíli, kdy ve vás uzrálo rozhodnutí, že spojíte navždy své životy. Dočkali jste se svatebního dne a nacházíte se na začátku vašeho skutečně formálně společného života. Na začátku nové cesty, na kterou se nyní s důvěrou vydáváme. Přejeme si spolu s vámi, vašimi blízkými, aby váš další život byl prostoupen radostí, láskou a štěstí. Aby váš domov, který si nadále budete společně vytvářet, byl nejenom místem, kam se budete rádi vracet, ale také útočištěm a hlubinou bezpečnosti. A to nejen vám, ale také dětem, které spolu budete vychovat. Váš vztah je prověřen roky. Vy víte velmi dobře, proč mají. Věřím, že vaše vzájem a láska vám bude pomáhat i ve chvílích trápy, které se asi žádné manželství není schopno vyhnout. Těžkosti, které se na vaší cestě životem mohou vyskytnout, však překonáte mnohem snáze, budete se posilovat a podpírat jeden druhého v úctě, ohleduplnosti a pochopení. Tak se váš manželský svazek stane pevnější a silnější. Vaším manželským slibem také přestáváte nést odpovědnost jen každý sám za sebe. Od této chvíle už není ze svobodné vůle, dobrovolně a z vlastního rozhodnutí. I vám děkuji.
protože jste splnili všechny podmínky, které stanoví český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji nyní slavnostně vaše manželství za uzavřené. Prosím vás teď, abyste si navzájem vyměnili prstínky a poprvé v manželství se podívali.
Katko. Pojďme vyměnit. Pojďme vyměnit. Všichni prudu.
Thank you.
že topím rangy, aj tu na tej kelu. Káže kurva. Elena! Margeto, rangy, lebo topíte. Ahoj Heleno, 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 tohle je okamžiku, až vádě gratuluje ti. Hej, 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 ten svatební den byl moc krásný, když jsme čekali venku, ty stoupila z auta, viděl jsem tě, ne všichni brečeli, hej, moje srdce teď. Byla jsi nádherná, svítilo slunce na tebe. Byla jsi přímo nádherná princezna. Tohle je ten velký den svatební víc. Okamžiků celé ten den je jen tvůj. Heleno, dobře to víš. Tenhle ten den je jen tvůj. Ten je to pro vás, to víš. Tenhle den celé bylo to nádherný. Bohatkový tenhle ten den. Chtěl bych zkázat všem, že bylo moc krásný vidět, že byli tam s náma. Já gratuluji Helenu, tenhle ten den je jenom tvůj. Tenhle ten celý den je jenom tvůj. Heleno, Heleno, gratuluju tobě. Jsem rád, že jsi s mým brachou. Za te 6 let nebo víc vydržela s ním. A za to ti moc, moc děkuji. Heleno, Heleno, strašně tě já obdivuju, je. Jsem rád, že jste spolu vydrželi tolik let, že máte krásný děti. Hej, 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 ten svatební den byl moc krásný, když jsme čekali venku, ty stoupila z auta, viděl jsem tě, ne všichni brečeli, hej, moje srdce teď. Byla jsi nádherná, svítilo slunce na tebe.
byla si přímo nádherná princezna. Tohle je ten velký den svatební víc. V okamžiku celé ten den je jen tvůj, Heleno, dobře to víš. Tenhle ten den je jen tvůj, ten je to pro vás, to víš. Tenhle den celé bylo to nádherný pohádkový. Tenhle ten den bych zkázat všem, že bylo moc krásný vidět, že byli tam s náma. Já gratuluji Heleno, tenhle ten den je jen tvůj. Tenhle ten celý den je jen tvůj. Heleno, Heleno, gratuluju tobě. Jsem rád, že jsi s mým brachou. Za te 6 let nebo víc vydržela s ním. A za to ti moc, moc děkuji. Heleno, Heleno, strašně tě já obdivuju. Jsem rád, že jste spolu vydrželi tolik let, že máte krásný děti.